Ryan Dubbing uvádí venkovské divadlo a jak pobavit venkovana. Ale Dodo. ale ho. Jak je, Temío? Jdeš pívko. Co dělá máma? Čau pánové. Dneska je pátek, nepůjdeš s náma na představení? Ne, já jdu domů, jsem unavený. Já už jsem to viděl. To nevadí. No, žádný, teď čurisi. Za mnou. Minule jsem přišel pozdě a viděl jsem jenom půl. Vesmímeli jsme opředu, aby jsme neviděli oba. Jo, začátky představení jsem musel održovat. Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Už je tady. Pan minister rád byl předem varován, varoval jsem otiskem, je to moje ryzí soukromá záležitost. Zaslouží si to. No, odle mýho mohl dát trošku větší facku. Pane ministře, vy velmi dobře víte. Pane doktore, tady to vyřizovat nebudem. Vy jste mě napadl zbaběle ze zadu. Proč jste se doufám, mi že to neskončí jako líbačkou, chlap jako posledně, aby byla nuda. Vy jste zbabělec. Pánové, řeknu vám, že by se měli dbát častěji. Kde pak, to bychom si na to zvykli a už by nás to nebavilo. Stejně tyhle bitky jsou krásné. O to teda jo.